Takže jakoby dobrý večer, já vás vítám u asi na prvního vlogu. Určitě asi na můj kanál chodí hodně lidí nebude, to si mi nemyslete, ale nevím, o co se mám bavit, chtěl jsem vám ukázat moji kočku. A já si to pokouším hledat, chvilku vydržte, tak chvíli jsme tam. A vy asi hovno vidíte, co? Belí? No, to už je to lepší. No, v podstatě. A vidíte? Moje kočička. Vidíte? Moje belinečka. Je to jistě, jestli to dá na YouTube, no tak kdyby, proto říkám, jako, já si to budu na YouTube. Konečně mám založený YouTube kanál, no, jako dělá se to těžko. Jako, abych řekl, lekaš. Jako, na telefonu ne, to se ti udělá samo, ale dělá se to blbě na kompu, no. Hrozně. Tohle video bych hlavně chtěla, aby to viděl Patrik Zemek a aby viděl, jak se usmívá moje kočička. Pozdrav diváky. Ježiš, promiň, bylo to bylo součástí vlogu, hele, já jsem to fakt viděla. No. Tak, dobré, asi z tohoto vlogu vše a v příštím vlogu bye bye. Vypni.